Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický a já ho tady vítám. Pane Skalický, přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore. Tak nějak nám to tam špatně začalo šumět. Něco si s tím mikrofonem bude, protože předtím to bylo slyšet jasně a teď nám to šumí. Podívám se na mikrofon a vidím, mikrofon je naplno a celkem s tím už lépe nic dělat nelze. No tak snad tomu bude rozumět, já si vás tomu jenom zesílim. Tak pane Skalický, my jsme se spolu už tady minule bavili o tom nadstavbovém zbraňovém zákonu. V podstatě se jednalo o to, že tam proti Hamáčkově verzi poslanci SPD a Zdeněk Ondráček z KSČM dali protinávrh, který v podstatě jakoby legalizoval ty domobranecké a podobné skupiny a prošlo to naprosto bez problému napříč politickými stranami. Jenomže potom přišlo k hlasování a vystoupil pan Hamáček, a to mám přímo od poslanců, a vystoupil s tím, že pokud hnutí ANO a premiér Babiš přijme tento pozměňovací návrh SPD, ČSSD okamžitě ruší koaliční smlouvu a vybídne vládu k rezignaci nebo hlasování o důvěře. No a toho se Babiš zalekl, takže v podstatě veškeré ty návrhy, které předtím prošly několika čtením a úplně v pohodě, tak byly hozeny pod stůl a byl přijat ten nadstavbový zákon tak, jak to Hamáček připravil. To znamená, že všechny tyto spolky za určitých okolností mohou být označeni jako paramilitární nezákonné organizace a buď se budou muset zrušit, anebo se budou v podstatě mohou být proti ním zavedeny velké sankce. Tak co tomu říkáte, pane Skalický? No, já tady došlo k záměně dvou tisků, které byly projednávány společně a které samozřejmě tím pádem ta možnost záměny tam je poměrně velká. Jeden tisk byl tisk 92, to byla novela zákona o zbraních, takzvaná implementační novela, kde skutečně došlo ke střetu mezi předsedou výboru pro bezpečnost panem poslancem Kotenem a jeho návrhem, který víceméně chtěl zvýšit pravomoci pro policii České republiky ve vztahu cizincům u nás. Ano, to byla jedna věc, ano. A ministrem vnitra. A druhá věc, to je ten tisk 662, to je ten nastavní zákon, o kterém jste hovořil, kde upřímně řečeno nevím, že by se v tom angažoval pan poslanec Ondráček, ale angažoval se v tom, vím, že pan poslanec Kobza z SPD a dával pozměňovací návrhy, ale ty pozměňovací návrhy nebyly, řekl bych, tak potřebné, jak to vyznívá z té diskuze, protože ten původní návrh, který upřímně řečeno nebyl to návrh pana poslance Hamáčka, byl to návrh poslanců napříč politickým spektrem, ten, který se projednával ten nastavný zákon 1669, který vycházel z toho původního návrhu, který zložil na ministerstvu vnitra, ale nebyl pod tím podepsaný ministr, byli pod tím podepsaný poslanci, mimochodem byl tam i pan doktor Ondráček, byl tam pan doktor Mašek, byla tam paní magistra Černochová, byl to napříč politickým spektrem a byl tam pan předseda výboru Koten pod ním podepsán. Takže ten návrh vznikl jako jakýsi konsenzus a tam skutečně v paragrafu 3 toho návrhu nastavového zákona, abychom to odlišili pro posluchače, aby si udělali chaos v hlavě, tak mluvíme o nastavovém zákonu, nikoli o zákonu o zbraních. Tam skutečně dochází k tomu, že je jaksi zakazována činnost paramilitárních skupin,
které mají za cíl, nebo které si nějakým způsobem vyklují za cíl, docilovat jaksi změny systému tady s prostřednictvím těch zbraní. A to jsou věci, které nikdo z nás asi nechce. A ty návrhy, které tam padaly, nebo které tam padly ze strany pana poslance Kobzy, byl takový, že by se tam vyčítalo jmenovitě, na koho se to nevztahuje. Ale to samozřejmě v pojetí práva, tak jak si je tady zakotveno od toho roku 90, kdy říkáme, že státní organizaci se určuje, co může konat, takže tam je to pozitivní vymezení práva, policie může někoho sebrat za nějakých zákonem daných okolností, tak naopak z toho Kopčanovi je potřeba vždycky vymezovat to právo negativně, co udělat nesmí. To znamená, ve chvíli, kdyby tam bylo, že nesmí vytvořit tu paramilitární organizaci, která bude hájit nějaký náboženský cíl, třeba právo šaria, a bude tak činit ze zbraní v ruce a bude mít tu paramilitární formu, to znamená formu vojenský výcvik a tak dále, tak pochopitelně to lze říct občanovi, to nesmíš, ale nelze na druhou stranu říkat, že za těch okolností to může, protože on může všechno ostatní, kromě toho, co je vymezeno tím zákonem, že to učiní nesmí. Takže co se týče toho negativního projevu a té hrušky, která tam měla zaznít ve vztahu hnutí ANO ze strany ministra vnitra, ta se týkala návrhu pana poslance Kotena v jiném zákonu, v tom druhém, v tom tisku 92, kde pan poslanec Koten navrhoval, aby policie České republiky mohla odmítnout jinak nárokové vydání zbrojního průkazu cizinci, protože o tom cizinci nemáme úplnou přehled, co by v životě dělal, když se hluboval na území jiného státu. Pak, že bude mít nějaké indicie, že ten cizinec je podezřelý z toho, že by mohl mít ke zneužití těch zbraní. To samozřejmě policie učinit může, kromě případů, kdy ten cizinec je ze zemí NATO a ze zemí Evropské unie, kdy má ten cizinec víceméně stejná práva potom z těchto zemí jako cizinec, který pochází, nebo který není cizincem jako občan České republiky, to znamená, pak už splní to, co zákon říká, tak ten zbrojní průkaz a ty zbraně dostat musí. Což pan poslanec Koten viděl jako velké riziko. Já se s ním samozřejmě ztotožním, protože členem NATO je Turecko. Turecko víceméně, jestli se na to zeptáte, hovořit o tom třeba za pomoci nebo s koaliční spoluprací zločinců z Islámského státu rozpoutávalo válku na Horním Karabachu, že jo. Turecko provádělo genocidu Kurdů zase s pomocí Islámského státu jako koaličního partnera. To znamená, to je velký problém. Turecko má poměrně velkou menšinu usídlenou ve Spolkové republice Německo. Tato menšina je samozřejmě protkána nejrůznějšími nitkama turecké zpravodajské služby, to znamená, může být velice rychle aktivována. A tyto lidé, krom toho, že jsou teda na rozumu Turci, tak mají již německé občanství, to znamená, jsou občany Evropské unie. A opět samozřejmě díky tomuto nešťastnému ustanovení zákonu o zbraních, který tam je období, kdy se v roce 99 napsal, kdy jsme si mysleli, že Evropská unie a NATO jsou tomu božstvo, tak jim prostě dáme teda ty stejná pravomoce jako těm cizincům, jako našim lidem, tak teďka samozřejmě ta situace je diametrálně jiná, protože to Turecko se vyvinulo a i ta demografická struktura v těch zemích Evropské unie se vyvinula, takže to přijetí toho návrhu pana poslance Kotana bylo více než nutné a tam právě došlo k té nepochopitelné reakci ministra vnitra, kterou skutečně si nedokážu uvědět, protože tak, jak se kolem té legislativy motám těch 20, skoro 30 let. Pane Skalický, prosím vás, je vám velmi špatně rozumět. Zkuste si vytáhnout a znova zastrčit mikrofon. Mně to připadá, že tam je někde nějaký špatný dotek, protože vám skoro vůbec není rozumět. Zkusil jsem. Je to stále stejné? Tak a teď si trošku ten mikrofon stište, malinko. Ano. Jsem. Tak a teďka je to trošičku lepší, takže už vám bude rozumět. Ono vám opravdu nebylo skoro rozumět. Rozumím. Takže víceméně
Za dobu, co dělám, co se motám kolem legislativy a bezpečnosti, se stalo poprvé v dějinách, a myslím, že nejen této země, ale všech ostatních, že minister vnitra, který zastupuje zájmy policie, odmítl zvýšení pravomocí pro orgán, který řídí, to znamená pro policii. Vždycky to je naopak, vždycky minister vnitra se dožaduje, nebo zpravodajská služba se dožaduje nějakých pravomocí a všichni jim říkají, to nemůžete dostat, to byste zneužívali. Tak ne, tak to bylo, říkám, poprvé v dějinách, poprvé obráceně, když to bylo velmi potřeba přijmout, tak minister vnitra se těchto pravomocí pro policii zřekl. A šel v podstatě proti zájmu, proti zájmu nejen českého národa, ale i zájmům policie, protože policie by jistě měla zájem takovéto lidi monitorovat. Máme... Monitorovat může, ale ona jim nemůže nevydat zbrojní průkaz, to znamená nemůže neumožnit se tady legálně ozbrojit. Což je prostě problém, jo? Protože ty kušnarenkovský snahy o tom ozbrojte si islámskou populaci tady a podobné věci, ty tady byly a my skutečně ten zbrojní zákon máme postaven tak, že to nabití té zbraně je nárokové a počet těch zbraní víceméně není omezen. To znamená, s tím, že teda my skutečně vycházíme z toho, že ten náš občan se chová normálně, ten ho toho občana sledujeme, ten musí splnit ty 4 podmínky, bezúhonnost, spolehlivost, zdravotní způsobilost a odbornou způsobilost. Samozřejmě nejdůležitější pro bezpečnost té země je spolehlivost a bezúhonnost, to znamená, ten český občan je tady víceméně od narození pro účely toho vydání zbrojního průkazu nějakým způsobem monitorován, co se týče té přestupkové a trestní minulosti, což samozřejmě ve chvíli, kdy sem přijde cizinec, kterému 50 let nebo 40 let nebo 30 let, tak my to jeho minulost neznáme, my musíme se, ta naše policie se musí víceméně odpíchnout od toho, jaké doklady si přinese sebou, no ale jestli to bude samozřejmě pracovník nějaké zpravodajské služby některé z těchto zemí, tak bude vybaven správnými doklady, aby to dostal a ten skutečně může nějakým způsobem ve větším množství ty zbraně koncentrovat a popřípadě poskytnout někomu, kdo nebude chtít jednat zájmu České republiky. Takže každopádně ta pravomoc policii odepřít cizinci vydání zbrojního průkazu v případě, že má důvod, to znamená, nemůže to udělat jako s plezím, nebo nemůže to udělat s tím, že se nikdo nelíbí, ale třeba dostanou od zpravodajské služby informace, že ten člověk se někde exhiboval s nějakými nápisy, transparenty, že někoho organizoval na nějakých sociálních sítích nějaké aktivity, které jsou nepřátelské v České republice a našemu způsobu života. Tak v tomto případě by ta policie tu možnost odmítnout mít měla. V současné době ten cizinec, který může projevovat vysloveně nepřátelství vůči našemu způsobu života, ale dokud nepřekračí hranici zákona a nebude trestně stíhán, tak ta policie musí konat tak, že mu ten zbrojní průkaz a zbraně, nebo zbrojní průkaz vydá a zbraně mu umožní si pořídit. Přesně tak, to je jedna část toho, co zamítl Hamáček. A druhá část, ta zajímala především domobrance a vojáky v záloze, tak to byla ta část o těch paramilitárních organizacích, které jsou ze zákona zakázané, pokud ale musí současně splnit tři nějaké podmínky, aby se tomu tak mohlo stát. Ale jak známe náš soudní systém a gumovost výkladu zákonů, tak já se obávám, a to je moje otázka na vás, zdali tenhle ten zákon opravdu neznamená konec legislativní existence třeba domobrany nebo vojáků v záloze a podobných organizací. Ty podmínky, které jsou splněny, které musí to splnit, aby ta organizace porušila zákon, je to, že musí mít paramilitární charakter, to znamená nějaká ta uniforma, nějaký ten výcvik, nějaká ta struktura té organizace, někdo tomu musí velet, někdo tam dělá nějaké funkce. Musí mít zbraně, musí být ozbrojená a zbraněmi ve smyslu zákona o zbraních, to znamená, nejde to, že by nosili praky nebo něco podobného, skutečně se musí jednat o zbraně, které řeší zákon o zbraních. Ano. A potom musí prostřednictvím těchto zbraní, ať už třeba pohrůžkou, že budou někde nosit, ukazovat někomu, vyhrožovat si někomu, musí chtít nějakým způsobem docílit nějaké náboženské nebo politické či obdobné změny, nějaké cíle dosahovat. To znamená, že v případě, že se najde taková instituce,
tak ti lidé, kteří tam budou působit, ty samozřejmě budou stíháni podle trestního zákoníku za nějakou přípravu nějakého převratu, za nějaké vyhrožování nebo za nějaké vydírání nějakému státnímu orgánu. Takže tam skutečně nezůstanou toho přestupku, kde je možné uložit pouze pokutu podle toho nastavujícího zákona, ale skutečně propadnou víceméně hrdlem nějakému trestu a budou souzeni a odsouzeni. Protože já se nedomnívám, že nikdo z těch, kteří u vás vystupují z domobran nebo z vojáků záloze, chce tady ze zbraní v ruce dělat nějaké společenské, politické nebo náboženské změny prostřednictvím těch zbraní, že by šel někoho zastřelit nebo někoho na někoho z těch zbraní. To přesně v civilizované společnosti není možné. Takže zde odsud ten problém není, neplyne. To ustanovení v tom paragrafu 3 tam vzniklo proto, že celý ten zákon je o tom, že se vytváří takzvaná stanovená záloha státu. To znamená, že občané, dobrovolníci, třeba právě ti, kteří teď jaksi se združují v těch různých spolcích, tak budou mít možnost podstoupit výcvik, který bude garantován, kvalitativně bude garantován v několika stupních a bude garantován státem. A stát poté, co toho člověka prověří, že je správně vycvičen k používání zbraně, bude to jak teoretický výcvik, tak nějaké psychologické školení, školení první pomoci, školení o tom, jak deeskalovat konflikt, to znamená, jak být sílu toho, aby tu zbraní vůbec nemusel použít. Ale samozřejmě bude tam i ta praktická střelba, to praktické nakládání s tou zbraní. Takže stát ty lidi víceméně vycvičí a dá jim statut stanovené zálohy státu s tím, že stát víceméně je bude moct požádat o pomoc v nějaké krizové situaci a umožní těmto lidem, aby drželi zbraně a počítá se, že umožní to těm lidem, aby drželi zbraně jako stanovená záloha státu i v případě, že Evropská unie to moc nebude, protože to budou lidi, kteří budou prostě stanovanou zálohu státu, to znamená, budou určeni pro obranu této země, kam Evropská směrnice o obraních nesahá. Ale samozřejmě, aby nedošlo ke zneužití toho, de facto tohoto postupu státu, aby se tam v rámci tohoto výcviku nezačaly tvořit skupiny, které by třeba chtěly docílit politický změn s tím, že se nechají vycvičit a nechají si na to dát zbraně ještě, nebo jako umožnit si pořídit zbraně, tak proto tam víceméně jako varování si poslanci, kteří to psali, to není Hamáčkovo text, to je text poslanců, kteří se podepsali pod návrh včetně poslanců SPD a KSČM, tak tam napsali ten paragraf 3, že není možné se snažit docílit společenských změn, politických, náboženských, ze zbraní v ruce v rámci nějaké paramilitární skupiny, protože samozřejmě stát by byl nenormální, aby si vytvářel, aby cvičil lidi, cvičil skupiny, které by potom chtěli svrhnout tady režim. To přece to žádný stát nemůže připustit. A tohle je to takové nejmírnější varování těm lidem. Prostě tento zákon, který vám umožní se vycvičit, který vám umožní zbraně, tak ten neslouží k tomu, abyste chtěli tento stát svrhnout. Samozřejmě, ale to ty domobranci nechtějí, oni nesouhlasí se současným režimem, většinou tedy, ale to neznamená, že usilují o to, aby ho svrhli ze zbraní v ruce a přesto kvůli tomuto předpokládanému přijetí přesně takového zákona se rozpustila již v loni zemská domobrana právě proto, aby při znalosti dnešních současných poměrů, aby se nevydávali v nebezpečí nějakých stíhání a sankcí. Opravdu, myslím si, že za této vládní garnitury jim to hrozí, i když samozřejmě víte dobře, že ne se vším souhlasím a jsem velmi kritický. Nicméně, že by tady byl politický proces, který by nějakým způsobem kriminalizoval nějaký takovýhle klub, k tomu tady nedošlo a nemyslím si, že k tomu je nakročeno. Co se týče ukončení činnosti zemské domobrany, já si úplně
úplně nejsem jistý, jestli toto bylo motivem, byť to ta Domobrana prezentovala, jestli to nebylo tím, že víceméně ti lidé nemají moc velkou motivaci v těchto složkách být, protože jsme v bezpečné zemi. To je to, co říkám politikům a to, co říkám víceméně i úředníkům na jaksi ministerstvech, jestliže chtějí tady mluvit domobrany, stačí, když tato země bude bezpečná, když lidi nebudou mít motivaci řešit svou bezpečnost, ať už sami, nebo ve spolupráci s nějakými svými sousedy, kolegy, přáteli, ale ten stát tu bezpečnost zajistí. To znamená, spíš bych jaksi větší váhu dával tomu, že Česká republika je bezpečná zem a to ukončení té činnosti, té skupiny, bych přikládal tomu, že lidé masově nemají potřebu působit v těchto skupinách, protože furt ještě ta policie České republiky a ten systém, který tady je, ať ho kritizujeme, jak chceme, tak garantuje víceméně těm lidem bezpečnost, že nemají potřebu na sebe sami brát maskáči. Zatím ano. Dalším takovým, řekl bych, zákonem, kterým Evropská komise de facto začala likvidovat další ozbrojenou skupinu, jsou třeba myslivci, tak je ten zákaz používání olověného střeliva na mokřadech. Vím, že tam byla proti tomu iniciativa, že se tam proti tomu ozvali evropští poslanci někteří. Bohužel proto, aby se zablokoval ten zákaz, podle mého názoru zbytečný, tak bylo jenom 292 hlasů, jak tady píše, nebo jak jste mi poslal ten materiál, proti návrhu bylo 362 hlasů a 39 hlasů se zdrželo. To znamená, že ten zákon byl přijat. A co to teďka znamená? Protože já jsem četl, jak to je v návaznosti zase na další nějaký ekologický zákon, co to je mokřad. Tady je právě velký problém. Takže v čem vidíte to jako problém, zákaz toho těch olověných broků? Tak hlavně to první kolo. Nikdy neřekl, že tím to skončí. Teďka na konci zimy má být představení úplného zákazu používání olova pro účely střeliva. Takže je to jaksi první vítězství těch zločinců, kteří chtějí ozbrojit populaci Evropy. A protože jim to nevyšlo tak úplně s tou směrnicí, že by se zakázaly všechny zbraně, tak byl přes nejrůznější sestičky a tahle sestička tím, že nějakým způsobem zlikvidují dostupnost střeliva, je poměrně velmi vhodná. Ta licitace o zákazu olova se vede asi 5 let a toto je jaksi první velké vítězství té globální mafie zakazující nebo to, vedoucí touto cestou k ozbrojení obyvatelstva. A znamená, že se zakazuje tímto nebo na ten REACH, na ten seznam zakázaných látek, se uvedou brokové náboje s obsahem olova, s tím, že nebudou moci být použito na mokřadech a ve vzdálenosti 100 metrů od mokřadu, to bude jakási ochranná vzdálenost. Ta definice mokřadu se bere pro účely tohoto zákazu z Ramsarské úmluvy o mokřadech, což je jakási úmluva, která vznikala někde v rámci na úrovni OSN, a definuje mokřad jako území bažin, slatí, rašeliny a území pokrytá vodou, přirozeně i uměle vytvořená, trvalá či dočasná, s vodou stojatou, tekoucí, sladkou, brakickou, slanou, na území s mořskou vodou, jejíž hloubka nepřesahuje 6 metrů. To znamená, že ta definice v rámci té Ramsarské úmluvy nedefinuje nejmenší jaksi rozsah. To znamená, teoreticky lze potom podsadit výtluk silnici, který se při dešti napíjí vodou. Ano.
To je samozřejmě, to je extrémní výklad, bude pravděpodobně na členských státech, jak se toho chopí. Já si domnívám, že tato vládní garnitura se toho chopí normálně a víceméně my máme zákaz používání olověných bloků klonů vodních ptáků, to znamená, my máme zákaz de facto používání na těch skutečných mokřadech, to znamená na rybnících, na řekách, kde se třeba loví kachny, tak tam už mnoho let myslivci musí používat jiné broky než olověné a je to odůvodněné tím, že velká část broků spadne do vody v rámci toho ekosystému, ať už ptáci nebo ryby nebo nějaký jiný vodní živočich ten brok pozře a při průchodu tím trávicím systémem, kde na ten brok, který je jinak naprosto inertní, kde tam bude ještě za 200 let, ale na něj působí ty nejrůznější trávicí enzymy, kyseliny, které jaksi nahlodají ten povrch toho olova a část olova ten živočich vstřebá, než ten zbytek vyloučí. To znamená, že se jaksi kontaminuje to prostředí olovem, protože samozřejmě jedna ryba spolkne brok, nějaký olov zbyde, nějaký dravec mu připlave, ten se žere a už to olovo do sebe dostává a do toho potravního řetězce se to olovo dostává. Takže právě pro tento důvod je ten olovní brok u nás dávno v rámci myslivosti zakázán ke tomu ke střelbě, k tomu použití, takže se není možné toho rybníka ty broky z těch brokovnic vysypávat. Ale ten náš zákaz je smysluplný, protože pochopitelně myslivec, který má patrontažce brokové náboje a jde na zajíce a jde kolem rybníka, tak je pochopitelně v současné době nepostižitelný a podle této eurošílenosti by měl být postihován. Takže já třeba nevím, jak by to se to řešilo s myslivcem, který bude bydlet v Praze. No nám přeží na vzdálenosti menší než 100 metrů od toku Vltavy a bude mít to střelivo v trezoru v bytě právě v této ochranné lhůtě, v této ochranné vzdálenosti těch 100 metrů. Potažmo myslivec, který bydlí na venkově v rodinné domku a před barákem má kačák, což je také podle bohužel podle této dohody ramsarské mokřa. Takže by měl být jaksi postihován za to, že co si porušuje. Někam, já si vůbec dokážu představit tuhle šílenost naplňovat. Je to skutečně, je to jenom darbás, je to grázlovina, je to ty euroloutky, plný zadání těch svých loutkovidičů, odzbrojit populaci, takže vydávají tyto nesmysly, zesměšňují se sice, ale samozřejmě ohrožují tu bezpečnost České republiky. Nemohu si odpustit, Piráti se zachovali při hlasování tak, jak se zachovali, nehlasovali, pravděpodobně nechtěli přijít jaksi o nějaký kredit, který mají u svých voličů, protože by se skutečně zesměšnili. Ostatní europoslanci hlasovali se zdravým rozumem, to znamená ať už z hnutí ANO, ODS, komunistická poslankyně, paní Konečná, všichni hlasovali samozřejmě poslanci SPD, všichni hlasovali souhlasu se zdravým rozumem, to znamená proto, aby ten zákaz neprošel. No a pochopitelně máme dva europoslance, kteří jaksi nezapřeli svoje nepřátelství vůči České republice a vůči naší civilizaci, což je Niedermayer Pospíšil, kteří přispěli k tomu, že tahle šílenost prošla. Tak já tady, díky vám, mám jmenný seznam, tak já bych to velice rád, ten jmenný seznam přečetl, aby viděli naši, nebo slyšeli naši posluchači, jak kdo hlasovali. Tak proti tomuto zákazu používání těch broků hlasovali z SPD Hynek Blaško a Ivan David, dále pak paní Dlabajová z ANO, Hlaváček z ANO, Charanzonová z ANO, Knotek z ANO, Konečná z KSČM, Kovařík z ANO, Maxová z ANO, Polčák ze STANu, Šojdrová dokonce z KDU-ČSL, Tošenovský z ODS, Vondra, Vrecionová oba z ODS, Zahradil a Zdechovský z KDU-ČSL. Proti, tedy pro zákaz těho olova, působení olova na mokřadech, naopak hlasoval pan poslanec Niedermayer z TOP 09 a poslanec Pospíšil také z TOP 09. A jak jste říkal správně, Piráti, tedy paní Gregorová, pan Kolaja a pan Peksa se zdrželi hlasování.
Nicméně samozřejmě pro blokační efekt mají pouze hlasy proti tady. Takže to je jenom z tohohle toho. No a teďka mi řekněte, jak by se to mělo, pane Skalický, z pozice těch myslivců řešit. Já si to neumím představit. Upřímně, já taky ne. To řešení nemá. To je prostě víceméně, kdyby to jaksi nevydávalo jako závazný předpis Evropská unie, tak by to bylo na zkoumání duševního stavu těch autorů. Jo, to je prostě na psychiatra. Ale já vůbec nevím, jak se to v těch členských státech bude vykládat, protože samozřejmě to nařízení, to vstupuje v platnost bez ohledu na jaksi legislativu členských zemí, tady se to nemusí implementovat, ale jak to tady pojmeme, jestli třeba prostě se mlčky bude tolerovat, že myslíme spíle kolem rubníku a nebudeme udělat osobní prohlídku, opravdu nevím. Tak a vy jste říkal, že to je jenom první kolo. Ano, je to první kolo, samozřejmě nemyslíme, že to zůstane dlouho u tohoto systému, protože tuším, že v únoru má být představen právě ten úplný zákaz, kterým by se mělo vysadit olovo s výsledným používání ve střelu. A zase je tam trošičku problém ve smyslu a v logice, protože většinou ty seznamy ECHA byly postavené tak, že zakázali něco uvádět na trh. To znamená, jak byly směrem k budoucnu. Jo? A teď je otázka, tam bude snaha samozřejmě, aby se šahalo i na to, co lidi mají doma. Jo? Protože třeba myslivec má poměrně malou spotřebu munice, těch jelenů nenoví tolik, když třeba loví kulovou zbraní vysokou zvěř. Takže jsou myslivecké rodiny, kde dědeček koupil pušku, kterou koupil bedlu střeliva a vnuk teďka s tím chodí na lov, protože se spotřebuje 20 patron za rok. Mm-hmm. A teď je samozřejmě otázka, co s tou půlbednou, která tam potom výrobu zbývá, jestli to bude chtít někdo zakazovat, jestli to bude vykupovat, protože samozřejmě máme jak v rámci evropského práva, tak v rámci listiny základních práv a smluv máme garantované vlastnictví, garantovaný majetek a tohle se je útok na ten majetek, který už ty lidi mají, takže já si vůbec neukážu představit, co ti šílenci domyslí, ale je to pouze výkon zadání, to znamená ozbrojit obyvatel určitě je zcela bezbraný vůči našim chodkám a vůči našim vojákům, které tam posíláme v podobě těch různých islamistů a teroristů a kriminálních živlů. Takže jakým způsobem se vysloveně dají, to se rozumí někdy na konci února. A já jsem četl taky, že se má zakázat olověné střelivo i u policie. Jedinou výjimku by měly mít armády. To znamená, že by i policajti museli přezbrojovat na železné střely nebo ocelové střely? V současné době policie už pro výkon služby má silnou deformací, které nebudou mít sobě už asi olovo, ale pro výcvik, kde se toho střeliva spotřebuje nejvíc, protože těch zásahů zaplatpámů v naší zemi policejních, které provází střelba, je velmi málo, tak tam se používá klasické střelivo s obsahem olova. Takže a ty samozřejmě to střelivo pro výkon služby s tou silnou deformací je už poměrně drahé a právě proto se pro ty výcviky používá. Takže v praxi by to u nás u policie znamenalo používat to střelivo, které se využívá pro výkon služby i pro výcvik a třeba ten výcvik 5-6násobně ty náklady navýšit. Takže budu zaplatit daňový poplatník podstatně víc za vycvičení policisty, anebo policista podstatně méně střílel a byl by méně vycvičen. To jsou jednoduché počty. Tak a navíc jsem se taky dočetl, že ty ocelové střely, včetně těch brokových, poškozují hlaveň mnohem více než to olověné. Takže ty pušky a pistole budou daleko dříve odcházet.
Co se týče toho brokového střeliva, tak tam ta puška musí být schválena zkušebnou pro použití ocelových broků, protože se tam ten vývin střely a ty poměry v té hlavní jsou trošičku jiné, k tomu poškozování tam skutečně dochází. Většinou se teda používá ochranný kontejner, který nějakým způsobem tu hlavaň chrání před tím otěrem to ocelí, ale je tam samozřejmě podmínka, že zbraň musí být schválena pro tyto náboje a ty naši myslivci, kteří působí na těch mochřadech, tak to znají a ty zbraně ověřené mají. Co se týče budoucna, to znamená, že bude zakázáno kulové střelivo s obsahem olova, bude to větší problém, protože náhrada malorážky prakticky není možná, zkouší se to, ale vychází to velmi draze, byla by to nějaká spékaná měď nebo něco podobného, ale to nejlacinější střelivo, které se používá pro sport a pro výcvik, by tímto asi ztratilo ten efekt právě té nízké ceny. A co se týče toho střeliva pro klasické třeba pistole, tak tam to by záviselo na konstrukci střely. Já si dokážu představit, že vznikne střela, která bude mít ocelové jadérko, bude mít plastovou košilku a bude mít klasický tombakový plášť, jako má současná střela, která by tu hlaveň nepoškozovala. Nicméně samozřejmě ta výroba té střely by byla o něco dražší, než je teď, ale hlavně by byla ta střela výrazně lehčí, to znamená, byla by naprosto odlišná balistika. A pochopitelně protože by byla odlišná balistika, byla by vyšší třeba ústivá rychlost těchto střel, to znamená, byla by větší průraznost. Takže mohlo by docházet i k nějakým zraněním, nebo prostě chovalo by se to trošičku jinak a bylo závisí to potom na tom každém jednotlivém výrobci, jakou cestou by si našel tu náhradu toho olova. Svého času v nacistickém Německu zkoušeli úsporné střely ze spékaných pilin ocelové, pro ráži 9 para, nebo 9 luger správně řešeno, protože pochopitelně nacistické Německo trpělo velkým nedostatkem olova, takže tam to bylo ekonomicky motivováno a surovinově, ty střely během pár set ran naprosto zlikvidovali luger hlavně. Tenkrát to tak nevadilo, protože ten voják stejně padnul, takže se počítalo, že ta zbraň je spotřební materiál s tím vojákem, ale faktem je to, že prostě my jsme třeba touto cestou šli u projektu pistolí ČZ-82, které byly v českém upraveném verzi devítky Makarova, která měla také střelu ze spékaného materiálu ze železa a celkem ani vojáci to neměli příliš oblíbení, ani policisti, kteří s tím potom časem sloužili, mělo to poměrně vysokou odrazivost, když někdo vysel omylem na služební, tak to tam bylo ještě chvilku a vždycky se každý klepal, koho to krefí. Prostě byli si, jako nejsou to oblíbené střely a to chování je samozřejmě trošičku jiné a pochopitelně ta devítka Makarov, která se tady dělala, k tomu musela být speciální poligonální úvěr, hlavně když to někdo nabil do klasického Makarova, ruského, tak ten výběr byl okamžitě v háji. Ta zbraň šla okamžitě do kamžitě čertu. Takže je to na tom výrobci, ale samozřejmě postihne to cenu a to střílení bude úplně jiný. Ale nejhorší na tom je to, že to je náboženství, to olovo skutečně nevadí. Navíc veškerá svičná střelba se provádí v kontrolovaných oblastech, kde se to střelivo, které se vystřílí, ty střely se recyklují, tam si je někdo pracně vybere a zase prodá do šrotu a prostě koluje to, takže to životní prostředí to nijak nezatěžuje a že skutečně se jedná pouze o zločinecký záměr ozbrojení obyvatelstva, prostě zkomplikování přístupu ke zbraním přes zkomplikování přístupu ke střelivu a vůbec se nejedná o žádnou ekologii, ta tam nemá žádnou roli. No právě, protože já si nepamatuju případ, že by někde někdo popsal, že by našli otráveného olovem nějakou rybu, nebo že by našli nějakou kachnu, která by tam sežrala olova a chcípla na to. Takže se jedná jenom o to právě odzbrojit to právě touto cestou. Ale teď se zeptám ještě na další věc. Co by měli dělat všichni ti, kteří mají ty olověné broky a potom, až budou v záchazi ty olověné kulky,
tak to by to měli museli někam odevzdat nebo zničit? Nebo... To se bude odvíjet od představení toho návrhu o Evropskou komisí, jak si ten zákaz představujou. My vůbec nevíme, kam to půjde. Pochopitelně, že oni budou tlačit na to, aby se to lidem konfiskovalo nejlépe bez náhrady, tak jako se to dělalo za Stalina, potažmo za Hitlera, ale opravdu nevíme a samozřejmě jedna věc je to, co vyplodí Evropská komise, co projde Evropským parlamentem a další věc je víceméně nějaká ta praxe v České republice, kde bude velmi záviset na tom, jakou bude mít vládní garnituru, protože třeba ve vztahu ke zbraním tato i minulá vládní garnitura je normální, to znamená používá zdravý rozum a uvědomuje si, že ozbrojený občan je oporou toho státu, nikoli v přítěží, nikoli v rizikem, ale dokážu si představit, že tady vznikne vládní garnitura, která bude stejně zločinecká jako současná Evropská unie. Takže to je bohužel teda na nás na voličích. Tak to je všechno v rukách Evropské komise. Z toho jasně vyplývá, že Evropská komise dělá všechno proto, aby zničila možnost sebeobrany Evropy. Naštěstí my tady u nás ještě takové případy nemáme, kromě toho jednoho znásilnění, ale kousek pár set kilometrů na západ od nás to je běžně, no a tam už je ta společnost tak zblblá, že se těm útokům vůbec nebrání. Dokonce jim tam tvrdí někteří politici, jako to říkala švédská premiérka, že si na to znásilnění na občanskou nějakou tu vraždu budou muset Švédové zvyknout, protože to patří ke kultuře těch novošvédů. Tak to je něco strašného, když tohleto čtete. Ano, a upřímně řečeno, bohužel, vždycky si vzpomínám na ta slova, když mi vysvětlovali ty, kteří žili ve Švédsku před 30-40 lety, že Švédsko je laboratoř Evropy a že tam právě ta globální mafie zkouší to, co chce aplikovat ve zbytku Evropy. Takže, bohužel, musíme skutečně něco s tím dělat, jinak dopadneme jako ty Švédi. Tak další takový problém, teď pravděpodobně, já bych si teda moc přál, aby prezident Spojených států Donald Trump prokázal, že byly podvody a že Biden vyhrál podvody, protože tam tomu nasvědčuje hodně těch. Nicméně, kdyby byl prezidentem Biden, ten se vůbec... Není úplně, to je úplně jasné, že to je pouze figurka, která bude poslouchat, co mu rozkážou a bude ovládaný tím deep statem. Nemáte obavy, já osobně mám obavy, že za prezidentování Bidena a viceprezidentky Harrisové, tak že by mohlo dojít k útoku, a děje se to už teď na tom Náhorním Karabachu, kdy se Turecko snaží vyprovokovat Ruskou federaci do ozbrojeného v podstatě střetu s tím, že Turecko jako člen NATO by okamžitě bylo bráněno Spojenými státy a vznikla by tam klasická horká válka s Ruskou federací. Ty snahy, zatím se to tam vypadá, že se to tam nějakým způsobem zažehnalo, nicméně ty turecké, četl jsem, že turecké ty oddíly tam budou mít několik základen přímo na hranicích s Ruskou federací. A to je velmi ošimetná věc. Jak to vidíte, pane Skalický? No, Turecko s Ruskou federací jsou sousedí, že jo? Šílený islamista, je to koaliční partner Islámského státu, to několikrát prokázal naposled na Horním Karabachu, kdy angažoval jednotky rozprášeného Islámského státu, aby bojovali za Turecko v koalici.
A je samozřejmě ostudnost, že jsme v nějakém paktu s touto zemí, to je něco nepředstavitelného, tak ten využívá situace, že tvoří, že sousedí s Ruskou federací a že poskytuje nástupní prostor pro agresi proti Ruské federaci. Na území Turecka je významná americká základna, kde jsou jaderné zbraně, to znamená, víceméně Erdogan si může dovolit všechno, protože poskytuje Američanům servis k případnému útoku na Ruskou federaci. O tom Putin, který je vynikající prezident Ruska, ale jenom Ruska, to znamená, nemůže vystupovat na ochranu tu Arménii a tu někoho jiného. Prostě on musí chránit Rusko a zájmy Ruské federace a musí dělat všechno nejlepší pro Ruskou federaci. To znamená, nemůže vystoupit ve prospěch Arménie, i když by sebe víc chtěl. Navíc Azerbajdžán je významná ropná mocnost. I my odvážíme z Azerbajdžánu poměrně velké množství ropy, je to asi 25-30% našeho dovozu. Takže a samozřejmě v rámci toho postsovětského prostoru potřebuje Putin normální vztahy i s Azerbajdžánem. Takže tam šlape mezi vejci ten konflikt, který tam vypukl a který se Rusko od začátku snažilo tlumit a který evidentně byl rozpoután na základě zelené, kterou dala CIA, ten americký Deep State, tak dopadlo strašnou tragédií, protože republika Náhorní Karabach přišla o více jak polovičku svého území. V Arménii je to bráno jako těžká porážka, to znamená současné arménské vedení, které je jaksi, nebo které není protiruské, není tam šílená protiruská hysterie v rámci Arménie, tak bude pravděpodobně ve volbách smeteno, protože v uvozovkách prohrálo válku, jakože prohrálo válku. A Azerbajdžán samozřejmě slaví vojenské vítězství, protože uchopil polovičku Náhorního Karabachu, který víceméně teď bude okupovat. Dojde tam nepochybně k etnickým čistkám, to Turci umějí. V roce 1915 až 18 zavraždili v rámci genocidy 1,5 milionu Arménů. Akorát se o tom nehovoří, protože pochopitelně je to sice čtvrtina genocidy Židů za druhé světové války a nacisté se na té turecké genocidě Arménů hodně naučili. Ty mechanismy, ty likvidace, jako ty pochody smrti a tak dále, to všechno okoukali nacisté od Turků, koncentrační tábory okoukali od Britů, že jo, ano, od ruské války. Takže víceméně o tom se nehovoří, protože to politicky samozřejmě není hodné, když teda to Turecko používá jako ten nástupní prostor a profituje z toho. Takže ta situace je tam velmi vážná, dokonce došlo k tomu, že ten Náhorní Karabach je de facto ostrovem v tom arménském prostoru a ta ruská vojenská mírotvorná expedice, která tam je, těch 2000 vojáků, ty budou zajišťovat jakýsi koridor mezi Arménií a Náhorním Karabachem, aby ta země nebyla úplně rozříznutá od všeho, aby tam nepomíralo hlady. Takže bude to samozřejmě Rusko stát sílu, bude to Rusko stát peníze a domnívám se, že ten síl tam vůči té protiruské agrese, Spojené státy nemají spojence, Spojené státy mají zájmy, takže to Turecko je víceméně, jako, jak co si o tom myslí, nebo jaký z toho má prospěch, že těm američným jednou posunout ten nástupní prostor a potřebují to Rusko oslabovat. A k tomu oslabení Ruska pochopitelně dochází a dojde touto akcí. Ať už to bude vyvolání protiruský nárad v Arménii a třeba nějaká politická změna v Arménii v důsledku této v úvozovkách prohrané války, a nebo to samozřejmě bude tím, že tam Rusko bude muset udržovat vojenský kontingent, to samozřejmě bude stát peníze nějaké, bude muset Arménii potažmo tomu Náhornímu Karabachu poskytovat nějakou hospodářskou pomoc, aby tam skutečně nebyl hlad a bída, což zase bude stát peníze a dojde k tomu oslabení. Já si
připomínám, že v současné době někdo touží po přímé konfrontaci mezi Spojenými státy nebo nějakým vazalem americkým, sobatými Turky a Ruskou federací. Ta Ruská federace je velmi silná a znamenalo by to skutečně konec té civilizace, ale je to takové, ta teorie, kterou tady vrazil v přednáškách šéf Stratforu, pan George Friedman, to znamená toho neustálého zatlačování, oslabování Ruska, toho obtěžování Ruska, tak, aby až bude oslabené, se začalo rozpadat samo, jako už se to jednou povedlo v případě Sovětského svazu. No tak já teda nevěřím, že by se Rusko začalo rozpadat samo, protože jistě víme, dneska jsme se dočetli, že tam byly nějaké ty tajné jednotky Islámského státu a ta ruská tajná služba je objevila, zlikvidovala, takže tam ty pokusy jistě jsou, ale já jsem přesvědčen o tom, že na rozdíl od nás, Čechů, jsou Rusové vlastenci, a takže, že by se tam nechali rozpadnout zemi, já tomu moc nevěřím. No, další kolo máme Bělorusko, že jo, kde zahraniční rozvědky působí tak, jak působí. A opět samozřejmě jde o další destabilizaci Ruska, to znamená, Rusko má problém na hranici s Ukrajinou, Rusko má problém na svých mořských hranicích, Rusko ne úplně dobře věří Číně, což asi dělá dobře, to znamená, Rusko vydává neuvěřitelné prostředky a síly na zabezpečení víceméně svých hranic. Jedna část hranic, která byla víceméně pro Ruskou federaci v pohodě, byla Bělorusko. Když se podaří víceméně postavit Bělorusko proti Rusku, něco jako byl ukrajinský puč, tak bude mít zase Rusko problém a zase to bude stát Rusko o něco více peněz. To znamená, ten ruský daný poplatník bude muset víc zaplatit, bude mít vyšší životní úroveň a to štvaní, které se tam neustále vysílá, ta agentura CIA, která samozřejmě ovládá, nebo která vlastní svobodu Evropu a svobodu, že jo, takové ty štvavé vysílačky klasické, které podrývají správným směrem a který říkají, podívejte se, co my máme a vy nemáte a nebudete mít, protože a tak dál. Takže zase se to tam bude nějakým způsobem snažit více rozhoupat, aby na těch náměstích těch Rusů bylo nic a tímto způsobem si myslím, že ten boj se povede. Tam ta přímá konfrontace zatím si myslím, že není možná. Tak já jsem přesvědčen o tom, že Lukašenko, který cítí podporu Putina v podstatě v zádech, takže si s tou barevnou revolucí, která je placená samozřejmě Američany, co je něco podobného jako v Kyjevě Majdán, tak to vypadá, že si nebere servítky a že si s těmi demonstranty poradí. Tam docházelo k takovým nesmyslnostem například, co jsem se dočetl, jak ty zaplacení studenti volali, že chtějí změnu vlády, aby mohli mít placené školství, to znamená, aby neměli školství, včetně vysokoškolského vzdělání, úplně zadarmo, ale že by si ho raději platili. No, tak co si o tom myslet jiného, než že to jsou zaplacení hlupáci, kteří ani do těch škol nechodí. No tak upřímně řečeno, Lukašenko měl vyhovět, aby měl okamžitě napálit poplavky, ale tam je problém, že ten Lukašenko je skutečný diktátor, že skutečně jaksi ten režim tam optimální není, že ta životní úroveň tam také nejvyšší není. Lukašenko se víceméně snažil nějakým způsobem profitovat na Ruské federaci, to znamená naprosto kašle na obranu, na vojenský rozpočet Běloruska je minimální a snažil se víceméně ty všechny povinnosti, které jaksi by vyplývaly z toho, že musí tu zem chránit, tak přenést ty náklady právě na Rusko, na ruského daňového poplatníka. Takže upřímně řečeno, to taky pěkně vyvupe, co si budeme povídat. Ale faktem je to, že jestliže se tam povede proti Lukašenkovský půjč, tak pochopitelně tam dopadnou stejně jako my, bude to tam ještě horší, tak tam budou nejrůznější, kdyby si Bělorusové mezi sebou vybrali někoho, koho jim ten západ neskorumpuje, nebo ten deep state, ty zločinci, kteří chtějí tu film ovládnout a vyrabovat, tak koho jim to neskorumpuje, tak jako třeba Rusové mají teď Putina, který ať má mnoho vat a to tak prostě není zaplacen a neslouží zájmu toho rozbití a rozkradení a vyrabování té země, takže
To by bylo asi optimum, kam ten Lukašenko, tam už asi dávno být neměl, ale furt je to lepší varianta, než tam bude nějaká fašistická loutková chunta, něco jako se vytváří na té Ukrajině. Tak ono, co se týče životní úrovně, tak oni mají životní nefůru. Jsem se dočetl, že Bělorusko má obyvatelstvo životní úroveň ještě docela vyšší než v Ruské federaci. No, přesně tak, ale to je díky tomu právě, že přenáší Lukašenko, aby byl populární, tak přenáší ty náklady prostě na Ruskou federaci, protože říká, ty mě padnout nenecháš, protože by si měl problém s tou hranicí. Ano. Tak mi pomoz a dokonce tam má dislokované ruské jednotky, aby právě nemusel nést náklady na obranu vlastní země. Samozřejmě je tam problém s hranicí s Pribaltikou, s pobaltskými státy a s Polskem. Polskem, ano, protože Poláci tam, když začala ta barevná revoluce, tak tam už přisunuli vojenské jednotky k hranicím Běloruska a čekalo se, kdy tam vtrhnou, protože už jsem četl také polské plány, která města obsadí nejdřív. Naštěstí se to tedy nestalo. A já jsem potom se dověděl informaci, že právě v rámci té vojensko-hospodářské smlouvy tam Putin poslal nějaké ty jednotky, které tam udělali na těch hranicích pořádek. Tak oni jsou v Bělorusku trvalé, Rusové. To znamená, to je jedna z jednou zemí, kde jsou rozmístěny ruské jednotky, takže já si nemluvím, že to nebylo se z polské strany nic jiného než provokace, protože si nedokážu představit, že by Polák útočil na ruského vojáka. No. Nemyslím si, že by to dokázali, protože o to asi nikdo nestojí. A my už teda taky samozřejmě vůbec ne, protože to by znamenalo náš konec a konec civilizace vůbec. Tak. Vůbec, přesně tak. Tak a máme tady poslední téma na posledních 5 minut prvních části. Pane Skalický, jak vy, co se domníváte, že se změní ve světě po nástupu Joe Bidena? No, my upřímně řečeno nevíme, kdo bude jeho loutkovodič. Bidenovi s rodina je historicky jsou historicky političtí politici, nicméně ta jejich úroveň není příliš vysoká, to vidíme na jeho synu Hunterovi, který kradl na Ukrajině a kradl tam v víceméně s tím, že si tam, proto máme ten hezký název, tuneloval společnost Burisma, že si nechal vyplácet za nic $50,000 měsíčně. $50,000 měsíčně je to zhruba milion, pro nás jsou to hezký peníze, ale v rámci té americké politiky je to žebrota. Protože americké volby teď vyčíslo, tuším, že CNN a BBC, na $14 miliard. To znamená, jestliže americké volby, ta šaškárna, která tam byla, proběhla, stála $14 miliard, tak Bidenovic malá domů jeho synka za $50,000 je skutečně směšná. Takže ten člověk je, jaksi, byť bohužel asi dosedne na funkci prezidenta Spojených států, tak je v tom potravním řetězci poměrně nízko. A opravdu těžko říct, kdo, jaký loutkovodič se ho ujme a co mu poručí dělat. Já se domnívám, že ta jeho politika bude o zvýšeném vměšování se nejrůznějších dění ve světě, podpora nějakých pseudorevolucí, to znamená nějaké pučistické snahy, ale čeho se ve vztahu k České republice obávám asi nejvíc, co bude nejdražší pro nás. Pan prezident Trump jaksi opustil to oteplovačské náboženství a víceméně upřednostňoval ty ekonomické zájmy Spojených států. A samozřejmě ta Evropská unie šla jiným směrem, tady to náboženství kvetlo a od toho původního projektu Pachauriho a Al Gora, který byl vysloveně kriminální, to znamená s kasírými emisními povolenkami všechny, kteří dýchají, tak se překlopil tady v Evropě v jakousi neosocialistickou revoluci, to znamená přerozdělení zdrojů celkové a přerozdělení moci a majetku. A jestli to tam v těch Spojených státech dopadne podobně, tak samozřejmě dojde k otřesu americké ekonomiky, ta výrazně utrpí.
Otázka je, jak se budou nějakým způsobem bránit třeba Číně, čínské ekonomice, která asi do té hrůzy neupadne a může tam dojít i k velkým sociálním otřesům. A samozřejmě nepřejeme si asi nic méně, než aby jaderná velmoc, která má základny po celém světě, aby se otřásala nějakým chaosem, protože pochopitelně z těch tisíců jaderných hlavic se v chaosu nějaká vždycky ztratí. Že? To prostě Američanům nepřejeme nic zlého a sobě taky ne. Jo? Takže mám skutečně strach z toho, že Bidenova politika, kdyby byla jaksi hodně v uvozovkách zelená, tak může skutečně tu americkou ekonomiku destabilizovat velmi vážně. Co se týče finančnictví, tak tam samozřejmě ten trend je nastaven už od teď prezidenta Trumpa, ale předtím mnoho let dozadu. Stejně to znamená nekontrolovatelný tisk dolaru, jeho znehodnocování. Za poslední dva roky cena zlata stoupla asi o 50%, tak očekávám, že ten dolar půjde dále v čertu. Evropská unie to srovná, Evropská centrální banka bude také tisknout. No a samozřejmě naše centrální banka, aby nezůstala pozadu, dělá to též. Takže co se týče financí, očekávám, že ta inflace nějakým způsobem díky tomu šílenství, které je ještě povzbuzeno tou epidemií koronaviru a tím nesmyslným vyhazováním peněz v rámci jaksi sanací škod, které třeba ani nikde neexistují, tak s těmi penězmi bude problém a mít peníze bude znamenat asi utrpět ztrátu. Tak, pane Skalický, máme 20. hodinu. My si teď dáme ještě hodinky přestávku. Vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Skalického dotazy na telefon 731 720 756 a ve 8:45 i volat přímo do vysílání. My si teď dáme, jak jsem říkal, 4 hodinky přestávku a pustíme si nějakou tu muziku a pane Skalický, ve 8:45 se opět uslyšíme, ano? Já děkuji. Tak je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Dobrý večer ještě jednou vám posluchačům. Takže ještě jednou dobrý večer a ještě vám zkusím poradit s tím mikrofonem, zkuste si stáhnout hlasitost mikrofonu na Skypeu trošičku. Možná, že to tam je až na doraz a ono to potom je špatně slyšet. Je to přeřvané, jako já to tady snažím se regulovat. No, zkouším. Dělá to něco? Tak teďka to vypadá trošičku lepší. Dal se to na polovičku? Dal, stáhnul jsem to trošku. Tak je to trochu lepší, takže teďka se můžeme už bavit. Tak první dotaz od posluchače Jaroslava. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, jak chce ta Evropská komise kontrolovat myslivce, jestli mají správné náboje? To tam budou do každého honu, třeba na kachny, chodit policajti a kontrolovat, jestli mají opravdu ty broky bezolovnaté, ptá se posluchač Jaroslav. Jak to chtějí kontrolovat? Upřímně to nechávají na členských státech. Oni víceméně vydali rozhodnutí, kterým je povinen ten členský stát a jeho občané se řídit, protože bohužel Česká republika je protektorát díky podobě způsobené lisabonským diktátem, takže oni vydají pokyn a nechají na tom, aby členský stát nějakým způsobem si to vyřešil a ve chvíli ten členský stát to nebude dostatečně řešit, tak ho budou sankcionovat pokutami, stejně tak, jako to chtějí dělat v případě té naší pozdní implementace novely normy 477. Tak a v praxi to bude vypadat jak asi tedy? Jak si myslíte, že to... V praxi to bude záviset tady na vládní garnituře, protože já si dokážu představit, že současná vládní garnitura, která jaksi má v oblasti zbraní rozum, tak do Evropské unie víceméně odpoví, že to nařízení, které zapovídá používání broků na vodních plochách, u nás platí 12 let a že to je teda splněno a nebude to řešit více. Ale samozřejmě tam dokážu si představit nějakou budoucí vládní garnituru, která tady bude dělat skutečně ty prohlídky těch jednotlivých střelců, co mají ve svých patrontaškách, jestli tam mají správné střelivo, budou jim za to odebírat zbrojní průkazy, udělovat nějaké likvidační pokuty. To říkám, to všechno závisí na nás, na voličích, co tady bude, nevíme. Já už vím o tom od myslivců,
že mám mezi svými přáteli myslivce, takže když se pořádají hony, tak se tam čas od času objeví policajti a dávají jim dejchnout. To je takhle, byl velmi častý nešvar na hunech, že se dávalo něco pro zahřátí a zákon 119 zapovídá manipulaci ze zbraní pod vlivem alkoholu, kouká se na to stejně jako třeba na řízení motorového vozidla, takže víceméně, aby se vymítil alkohol na hunech, který samozřejmě může zvýšit nebezpečí tragédie, tak policie navštěvovala poměrně často a asi bude navštěvovat nebo navštěvuje hony právě s balonkem nebo s detekčním přístrojem s Regrem, aby nepřipustila právě manipulaci ze zbraní v rámci honu osobám, které jsou pod vlivem alkoholu. Tak tady nám píše paní Jitka z východních Čech a taky píše, že vám je hůře rozumět. Jindy to chodilo dobře, nevím, co se to děje, ale jinak, že souhlasí se všemi vašimi názory, takže to nebyl dotaz, jenom konstatování. Velmi děkuji a vážím si. Tak já vám další dotaz. A dobrý večer, pánové. Pane Skalický, domníváte se, ptá se posluchač Jaroslav, že, pardon, Jaroslav, ne, ten byl minulej, Miroslav. Domníváte se, pane Skalický, že zákaz olověných střel se bude týkat nakonec i armádních vojenských zbraní po celé Evropě? Že budou muset přezbrojovat? Upřímně řečeno, dokážu si představit, že se to nějaká lobbystická skupina prolobuje. Pokusy se už dělají i ve Spojených státech. Ty střely bez obsahu olova se vyvíjí, ale říkám, valný smysl to nemá. Je to jenom do biznisu, takže samozřejmě ve chvíli by se všechny zásoby mobilizační měly zlikvidovat a nahradit novými. Byla by to dobrá zakázka, takže je to spíš o nějaké hospodářské kriminalitě, o nějakém lobbingu, ale potřeba to není. Ale zase dokážu si to představit, že si to někdo zaplatí. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Skalický, vy si vážně myslíte, že česká justice, pokud bude ministrem vnitra pan Hamáček, který je zásadně proti domobranám a podobným spolkům, že opravdu bude postupovat přesně podle znění té směrnice a nebude dělat třeba domobrancům schválně problémy, aby je zrušila? Protože se jich bojí? Faktem je, že to nedělá. A upřímně řečeno, ten, jak už jsem říkal, ten paragraf 3 varovný de facto, který je v tom nastavovém zákoně víceméně navíc. Teoreticky, kdyby chtěl někdo vystupovat proti domobrancům v rámci nějaké policejní šikany, tak už podle stávající legislativy mohl nějaký útok na státní orgán nebo něco podobného, se tam generovalo. To se zatím neděje. Nemám náznak, že by se to dělo. Vím, že Bezpečnostní informační služba prostě akorát psala nějaké poplašné zprávy o tom, jak jsou domobranci nebezpeční, ale upřímně řečeno, tam sdílím názor pana prezidenta Zemana na tuto organizaci, takže to je spíš něco jako dikobraz před rokem 89. Ale jinak samozřejmě se tady tím lidem opravdu nic neděje a skutečně to, co je napsáno, to znamená to současné splnění tří podmínek na to, aby to byl přestupek, nikoli trestný čin, takže za to nikoho nezavřou, tak to opravdu prostě to tady ani za pana ministra Hamáčka to tady není a připomínám, že konečný přeskum i v rámci přestupku záleží soudu a soud je ministerstvo spravedlnosti a to je paní Benešová. Tak mám tady další dotaz od posluchačky Zuzany. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, nemám zbrojní průkaz a neznám legislativu, ale domnívám se, jestli tam není v těch zákonech napsáno, že zbrojní průkaz na území České republiky může získat pouze občan České republiky. Není tomu tak?
Bohužel ne, nebo takhle, bohužel. My nemáme důvod bránit cizinci, aby když u nás má bydliště, když u nás bydlí, tak aby měl zbrojní průkaz. Já nevím, třeba řada jaksi židovských podnikatelů, kteří podnikají v Praze, pochopitelně jsou vycvičeni ze své domovské země z Izraele, zacházení zbraní a ty zbraně tady mají a ty zbraně tady nosí, protože pochopitelně se cítí ohrožení více než ty ostatní kvůli tomu, třeba co se jim dělo doma. Takže není důvod cizinci odepřít zbraň, pakliže tady doloží ty čtyři podmínky, které náš zákon požaduje, který tady řádně bydlí, řádně tady platí daně, proč ne? Ale tam jde skutečně jenom o to, aby v těch odůvodněných případech, kdy můžeme odmítnout vydání zbrojního průkazu Číňanovi, Indovi, Japonci, ale i třeba tomu Izraelci, protože Izrael není ani členem NATO, ani Evropské unie, tak tady naprosto vzniká naprosto neoprávněná výjimka pro cizince ze zemí Evropské unie a zemí NATO, který, jako upřímně, že kdyby si měl vybrat, jestli zbrojní průkaz dám Izraelci nebo Turkovi, tak ta moje volba třeba v pozici ministra vnitra by byla jasná, kdo je pro mě jaksi důvěryhodnější partner. Tak tady skutečně vzniká to, že tito občané z těchto zemí mají právní nárok na vydání toho zbrojního průkazu, i když jsou informace třeba na té policii nebo na té zpravodajské službě takové, které nasvědčují tomu, že může dojít ke zneužití těch zbraní. Na druhou stranu, já jsem zaregistroval jen velmi, ale opravdu velmi málo případů, je to zlomek procenta, kdy byly spáchány trestné činy legálně drženou zbraní, jak u nás, tak i v Evropě. Klasickým případem je ten 20-letý muslim, který byl původem od někud z Kazachstánu, který byl v německém vězení, ho pustili pro dobré chování, on tam byl kvůli tomu, že byl napojený na teroristickou organizaci, oni ho pustili, on si úplně v klídku dojel na Slovensko, tam si koupil nějaký samopál, úplně v klídku a věděl kam, to je zajímavé, že věděl kam jít a koupit si ho, já bych to nevěděl, a převez ho do Německa a tam s tím zastřelil ty čtyři lidi, takže já se obávám, jestli tento nesmyslný zákon, který prošel tak, jak prošel, jestli nebude nahrávat právě těmto teroristům. No ne, zákon by si prošel dobře, kromě toho, že měla ta policie mít oprávnění. Ano, ano. Tady nejde jenom o to, že ten cizinec může být odmítnut, že k tomu skutečně dojde, nebo že tady bude mít cizince, kteří se budou učit česky, aby složili zkoušku odborné způsobilosti. To je další překážka pro cizince, že ta zkouška je v češtině a nelze tam používat překladatele. Takže nejde úplně o tu bezpečnost. Jde o to, že je potřeba těm lidem, kteří nemají dobré úmysly vydávat signály, aby se na tuhle zemi vykašlali, aby ta zem byla bezpečná. To znamená jasně říct, prostě máme na tebe poznatky, je mi jedno, jestli jsi z Německa, nebo z Turecka, nebo z Ameriky, prostě to nedostaneš. Jo? Aby, je to o těch signálech, které ta země vysílá, a ty signály jsou mnohdy důležitější než ty skutečné bezpečnostní dopady, protože máte naprostou pravdu, že páchání trestné činnosti z legální zbraní je velmi obtížné a většinou se k tomu nemůže uchylit už jenom proto, že pochopitelně mají nějaký časový horizont a než by složili zkoušku a než by tohleto a byl věděl, aby se oni, že tu zbraní mají. To znamená, pro ně to je velmi nevýhodné, oni radši si koupí zbraně na černém trhu, která tam je běžně dostupná. Máte naprostou pravdu, ale je to skutečně o vysílání signálů právě těm, kteří mají špatné úmysly, že tady jim všenka nepoklete. Je to totéž jako celý sluníčkový svět říká, jak jsme xenofobní národ. To je právě ten signál, který se odsaď vychází, ať vychází z Hradu, nebo ať vychází ze Strakovky, nebo od nás občanů, jak si povídáme, ale je to signál takový prostě, nechoďte tam, pšenka vám tam nepoklete. Je to taky vidět, zatím se tému velkému přívalu vráníme, jaksi. Další dotaz od Ondry. Dobrý večer, pánové. Jak to bude s perkusními zbraněmi, které nejsou evidovány, jsou vydávány jenom bez zbrojního průkazu na občanský průkaz a používají taky olověné střely? Tak,
To nikdo neví, upřímně řečeno. Ve chvíli, kdyby to nařízení zasahlo olověné střelivo do perkuzních zbraní, teďka se tomu říká, to jsou zbraně na takzvané dělené střelivo, tak asi by někdo vyrobil něco, byla by to nějaká železná kulička obalená nějakým plastem, aby to nevidělo tu hlaveň, asi by nějaké náhrady vznikly. Ale říkám, zatím to nikdo neřeší. Nicméně, když už teda pan kolega narazil na problém perkusních zbraní, chtěl bych požádat asi, že bychom nějakým způsobem udělali pořad jenom k té novele, protože je tam řada změn, které se těchto zbraní také dotknou. Takže, a to je v tom tisku 92, který implementoval a současně spoustu věcí mění, ten zákon se mění poměrně dost výrazně, možná by to posluchači, kteří mají zbrojní průkaz nebo kteří se o zbrojní průkaz budou ucházet, zajímalo prostě vyčíst všechny ty změny, ke kterým dojde a třeba je ujistit i o tom, že ty nejrůznější fámy, které jsou, že někdo bude zbraně sbírat, že nezakládají na pravdě, že jsou nepravdivé, aby věděli třeba, že některé zbraně by bylo třeba si dobré koupit do konce roku. Takže nabízím i tohle možné, že bychom udělali skutečně jenom třeba nějaký minulý večer, nějaký třeba nahrát a potom to pustit pořad k novele toho zákona k tomu obsahu vlastní. Pane Skalický, během prosince se domluvíme a uděláme klasický pořad, bude věnovaný jenom této novele, protože mě to samozřejmě zajímá taky. Jo, takže počítám s tím, napíšu si to do diáře a pak se vám ozvu. A udělali bychom pořad jenom právě o této novele, protože to bude zajímat asi více lidí. Jdeme na další otázky. Dobrý večer. Pan Skalický zní, jako by měl mikrofon příliš blízko ústům. Dotaz. Jak by to bylo se střelivem do vzduchovek či do perkusních zbraní? Děkuji za odpověď a přeji hezký zbytek večera. Ptá se Vicky. Tak o perkusních zbraních jsme hovořili na otázku předešlou. Tak jak to bude se vzduchovkami? Dělají se pokusy, byla by to nějakým plastem lepený mluvený prach. To znamená opět cena nahoru, balistické vlastnosti trošku jinde. Naprosto zbytečný, je to šaškárna, ale to je přesně ta samá technologie, která by měla nahradit střely v těch malorážkách, v tom střelivu 22 LR a 22 Short. No právě to mě zaujalo, já jsem se na to zapomněl zeptat, to by znamenalo v podstatě, že se znehodnotí biatlonové závody. Protože tam no tak, když by ty pravidla platily pro všechny, to znamená všichni by museli mít to jiné střelivo, tak je zase třeba by ta střelivo bylo méně přesné, ale samozřejmě byly by všichni stejné hlídky krokování, takže ty výsledky by asi byly jiné, než jsou teď, nicméně bylo by to spravedlivé, každý by musel umět, každý by mohl převést své umění spravedlivě. Ještě jeden dotaz na podstatu tohoto zákazu, protože já se domnívám, že to ekologické hledisko je naprosto nesmyslné. Není to zase jenom, pane Skalický, snaha omezit ozbrojenost Evropy tím, že se znemožní nákup obyčejného stovkami let osvědčeného střeliva? Ano, říkám, to je skutečně pouze výkon toho zadání odzbrojit Evropany. Oni si na to tam nemůže jít. Přesně tak, je to, abychom se nedokázali bránit těm nájezdníkům. Je to a samozřejmě tady dochází k diferenciaci mezi průměrným a chudším občanem a tím extrémně bohatým. Extrémně bohatému občanovi je úplně jedno, jestli bude kupovat patronu za 100 korun nebo za 200 korun nebo za 4 koruny, protože je extrémně bohatý. To znamená, tady jde o potlačení práva na obranu těch chudších a těch lidí ze středních vrstev, aby neměli peníze na výcvik, aby neměli peníze na sportovní střelbu. O ničem to není. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Miluška Vajnerová. Přestože vedlivě poslouchám, můj dotaz je dnes jen na vás, pane Kapale. Zoufale hledám v archivu pořad 23.11. s panem Ivo Getzem. Neuvěřitelný pořad. Prosím, poraďte. Není smazaný, děkuji za všechny krásné pořady. Paní Mruško, smazaný není, v archivu je, najdete ho jenom ale zatím na stránkách Svobodného rádia na archivu, protože v současné době
probíhá rekonstrukce celého zabezpečení archivu. Tam naši webmajstři museli sáhnout k tomu, že ten archiv musí celý znova zabezpečit právě proti tomu, že tam docházelo k útokům. Každopádně smazaný žádný pořad není. Za 5 let existence Svobodného rádia jsme nesmazali ani jeden jediný pořad. A nebudete tomu věřit, ale už to jde těch pořadů do 10 000. Ani jediný nebyl smazán. My to neděláme. Takže jestli se podíváte na naše stránky Svobodného rádia, najdete si archiv, tak by ten pořad se tam měl objevit. Nicméně to ještě u našeho webmajstra ověřím. Tak a jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Pane Skalický, v tisku se objevily zprávy, že bylo sfalšováno hlasování o prodloužení nouzového stavu v republice. Bylo to i v přímém přenosu, i se o tom psalo. Není možné, aby se tímto s pokusem o sfalšování hlasování dělala jakási generálka na sfalšování voleb příštím roce? A co na to BIS hledá pachatele? Že to je útok na demokracii, ptá se posluchač Jan. Takhle, v poslanecké sněmovně je dost poslanců, kteří, bych řekl, to právo si zjednají. To znamená, nemyslím si, že to projde beztrestně, a jestli se tam něco stalo, tak ať už jsou to poslanci komunistické strany, nebo poslanci SPD, nebo někteří poslanci z ANO, které osobně znám a velmi si jich vážím, tak věřím, že jaksi tomu právu tam dají průchod. Co se týče té druhé části otázky, nemyslím si, že u nás je možné spadělat volby jako ve Spojených státech. Tam celkem ty křivky byly naprosto jasné, že se tam něco stalo, co nikdo nedokáže vysvětlit. Pan prezident Trump o tom hovoří velmi jasně, a koneckonců ty volební problémy ve Spojených státech ty přežívají už od roku 1892, kdy záhadně prohrál William Bryan proti McKinleymu. Takže tam je tradice 130 let, a to, že se tam občas nic neděje, je to, že víceméně ty kandidáti jsou postavení, jsou vybraní tím ten oba dva, ano. Že nicméně jedno, kdo vyhraje. A ve chvíli, kdy tam přijde někdo jako Trump, který má vlastní prachy, to znamená, není potřeba, aby byl loutkou toho Deep Stateu, protože ať jaký chce, tak má vlastní politiku, tak tím rozbíjí ty hračky, a samozřejmě je potřeba s ním něco udělat, že? Takže já pořád ještě se domnívám, že ten náš volební systém je, neříkám, že nedochází k podvodům, dokonce byly nějaké podvody prokázány, že nějaký fanda jakési strany v rámci voleb na nějakém okrsku tak manipuloval z hlasy. Takže to se samozřejmě stát může, a je to o tom, abychom jako lidi se nechali nominovat do těch volebních komisí a prostě ty dvě půlné tam setrvaly, bych za tu nějakou ne úplně asi optimální odměnu, ale setrvaly tam a sami na ty volby dohlídli, to ještě můžeme. A pochopitelně ve chvíli, kdy na ty volby dohlídneme v Čechu členové volebních komisí, tak se můžeme zpětně podívat na statistický úřad, jak ten náš okresek hlasoval, a s těmi svými poznámkami si to srovnat. A ve chvíli, kdy slušní lidé, samozřejmě, že každý bude mít své politické favority, ale když budeme slušní lidé, to znamená, budeme rozumní a nebudeme podvádět, a obsadíme sami ty volební místnosti a potom si to zkontrolujeme na statistickém úřadu, kde ten součet vydá ten volební výsledek, by měl garantovat, že ty volby se nezmění, protože pochopitelně ta manipulace voleb u nás by mohla být. Jedna věc je v té přímé volební místnosti, že tam skutečně dojde k manipulacím, že se třeba ta volební komise nějakým způsobem dohodne, že bude někoho protěžovat, anebo někdo tam ty členy ostatní podvede, že něco, nějaké hlasy kam hodí nebo znehodnotí. A druhá je samozřejmě při tom celkovém sčítání. A při tom celkovém sčítání se to dá právě klíčovat tím, že si rozklikáváte pořád detail, až se dostanete na tu vaši volební místnost. Takže je to na nás.
hlas. Já vím, ale podívejte se na průběh parlamentních voleb v posledních roce 2017. Tam v podstatě vypadlo to přímé načítání těch hlasů internetové na poměrně dlouhou dobu, více jak hodinu, předtím, a bylo to před koncem celé v podstatě celých voleb dvoudenních. A tam byly strany například TOP 09, STAN a ČSL, KDU ČSL, které tam měly výsledky v té době, než to vypadlo, tak tam měli 1,5-2,5-3% hlasů. Pak to vypadlo, obnovilo se ten internet, jak nabíhaly ty hlasy za poslední půl hodině, a náhle jako zázrakem se tam tyto strany dostaly přes 5%. Ano, já z toho mám velmi špatný pocit, ale proto říkám, musím jít volební smyslosti. Když tam nebudeme fyzicky, my lidi, a nebudeme zpětně kontrolovat ty výsledky, které statistický úřad uveřejňuje s tím, co jsme si napsali v té volební místnosti, když jsme sečetli to, co nám tam lidi naházeli, tak samozřejmě vždycky bude prostor pro tyto diskuze a vždycky budeme mít mrazivý zájem, že se něco stalo. Takže je to opravdu na nás a obětovat ty dvě půdy. No. Jenomže, pane Skalický, tady to údajně rozhodly korespondenční hlasy. A žádná volební komise korespondenční hlasy do ruky nedostane. Ano, ale je potřeba nějakým způsobem se zase, aby politické strany, třeba SPD, může nějakým způsobem usilovat o tom, aby byla pozorovatelem sčítání korespondenčních hlasů. Tak já bych je zrušil úplně, abych se vám přiznal. Samozřejmě, protože ve chvíli, kdy tady žije, tak by neměl hlasovat. To asi dá rozum. Měl bych rozhodovat pouze o tom, co mě zajímá, to znamená o tom svém osudu. Když budu žít na druhém konci světa, tak pochopitelně bych do té země neměl vnášet nějaký chaos a nějaké svoje představy, o kterých pomalu nic nevím. Já právě při tom posledním hlasování, při těch posledních volbách, jsem měl informace přímo ze Spojených států od jednoho našeho posluchače, který tvrdil, že zjistil, že přišlo do České republiky, myslím, že Chicago, asi 10 000 korespondenčních hlasů, přičemž účast těch Čechů tam byla ani ne třetinová. A s tím nikdo, kromě toho, že by měl někdo pozorovatele přímo u toho sčítacího aparátu, tak to s tím nikdo nic nenadělá. A většina těch... Tam samozřejmě bylo potřeba asi změnit volební zákon, že? Ano, současná koalice na změnu volebního zákona sílu má. Já myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Proč ne? To není ústavní zákon. Já vím, ale já si myslím, že právě proto, že některé strany, podívejte se, jak teďka šílí TOP 09 s paní Pekarovou, aby zvedla šanci se dostat vůbec do sněmovny. A teď si vemte, že by se zmínil volební zákon v tom způsobu, že by se zrušily korespondenční hlasy a hlasy lidí trvale žijících v zahraničí, tak právě TOP 09 na tom nejvíc vydělala. Díky těmto hlasům ze zahraničí TOP 09 se do té sněmovny dostala. No ale já vím od toho našeho posluchače, že to vypadlo. Lidé, kteří vůbec nevědí o poměrech České republice, vůbec nic, kteří žijí v nějakých snech a v něčem, co jim zprostředkovává CNN a potažmo Hlas Ameriky. Takže tím pádem pochopitelně o to je větší důvod, aby ti lidé nerozhodovali o budoucnosti České republiky, když tady nežijí, nechtějí tady žít a u nic o České republice neví. A domnívám se, že TOP 09, krom toho, že má teda pobočnou kancelář v České televizi u pana Moravce, tak v tom parlamentu nemá rozhodující slovo, aby zablokovala zákon. To nemá. Je to o tom, aby prostě pan Babiš se dohodl třeba se SPD, třeba s komunistickou stranou, to by jim bohatě stačilo na to, aby si tento systém pročistil. A ta potenciální manipulace hlasů, to je samozřejmě ta manipulace v rámci těch korespondenčních hlasů, může dojít. Může tam být úředník na ambasádě, který prostě něco udělá a nechce nikomu křivit, ale prostě je to obecně z hlediska podvodu rizikové a hlavně ty lidé prostě by měli rozhodovat o budoucnosti České republice, když tady nejsou. Za další taková věc, která mě zaujala na tom vůbec na způsobu voleb, je,
že jsou, je spousta lidí, kteří mají dvoje občanství. To znamená, že jestliže například pan Dinsbier má české a americké občanství nebo občanství Spojených států. Podle toho on mohl hlasovat ve prezidentských volbách teďka ve Spojených státech a zároveň hlasuje i v České republice. Já se taky domnívám, že to není dobře, aby mohli lidé se dvěma, a jsou lidé, kteří mají tři, například pan Schwarzenegger, Schwarzenberg, říkal, že má pět občanství po Evropě, tak podle ústavních zákonů on může hlasovat jako občan těch pěti států v pěti státech a nežije tam ani jinde. Je to nesmyslné. Jak vy se díváte na dvojí občanství a způsob hlasování lidí s dvojím občanstvím? Takhle, zase, ten člověk rozhoduje o budoucnosti té země, to znamená, ten člověk by se měl podílet na nákladech té země, takže já bych spíš hlasovací právo odvodil od daňového domicilu. Takže ve chvíli, kdy tady ten člověk žije, tady platí daně, tak tady může hlasovat, ale samozřejmě měl by hlasovat někde jinde. Otažmo, jestli bude hlasovat někde jinde, tak je to věc těch dalších zemí. Ve chvíli, kdy ten cizinec platí, nebo ten polocizinec, který má také české občanství, platí daně třeba ve Spojených státech nebo ve Spolkové republice Německo, tak by ho odkázal, ať si hlasuje tam, kde ty daně platí. Rozhodně si měl podle mého názoru být daný domicil, ale nejsem poslanec. Nedokážu to navrhnout prostě do paragrafové podoby, tak aby to někdo projednal. Ptá se nás posluchačka Majana. Hovoříte o volbách. Co říkáte na návrh STAN, který před časem přišel s tím, že by se hlasovací právo dalo lidem už od 16 let? Já to považuji za nesmysl. Naopak se domnívám, že i 18 let je příliš mladý věk na to, aby rozhodovali tito lidé o budoucnosti republiky. Posluchačka Jana ze západních Čech. Moje maminka za první republiky byla plnoletá v 21 letech a myslím, že to bylo dobře. Náš zákon o zbraních vám plný zbrojní průkaz svěří v 21 letech a řídit autobus můžete od 21 let. Takže tak bych to asi nějak viděl, ale samozřejmě já se tomu stanu nevidím, nedivím. Ty 16-letí lidé jsou nehotoví, jsou velice tvární a velice snadno jsou obětí debilizačních kampaní nejrůznějších nějakých mladých lidí, jakoby vrstevníků, kteří je přesvědčují o věcech, které samozřejmě, na které už dospělý člověk neskočí. Takže jedná se samozřejmě o velice pragmatickou snahu ovlivnit výsledek voleb ve svůj prospěch s tím, že zneužiju osobu, která není plně vzdělaná a nemá žádné finanční, žádné životní zkušenosti a tím pádem hrozí, že ten hlas hodí někomu, kdo si tu důvěru samozřejmě nezasluhuje, ale dokáže toho mladého člověka ovlivnit. Samozřejmě jsem jednoznačně proti, protože říkám, moje maminka mohla volit od 21 let. Moje maminka taky. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. S myslivci nevím, jak, ale obyčejné sportovní a ostatní střelce příslušníci policie České republiky kontrolovat nebudou. Proč by to dělali? Spousta policistů je zároveň i držitelem zbrojního průkazu, tedy v těchto skupinách je jejich vysoký průnik. Plus, pokud by k těmto perzekucím docházelo, tak si dotyčný příslušník na místní střelnici už nezastřílí, protože by se to rychle mezi komunitou rozneslo. Ať ostatní vzduchovky a olověné diabolky bez sebe nemůžou fungovat. To samé u perkusu, který funguje pouze s olověnými projektily, plus po schválení novely zákona implementace směrnice budou perkusy mimo jiné na oznámení bez nutnosti zbrojního průkazu. Děkuji za pořad. S pozdravem Ondřej z Mikulova, držitel zbrojního průkazu skupiny ABE.
Výborně. Takhle, já bych pane ministře trošičku doplnil. Ne všechny perkusní zbraně nebo zbraně nadělené střelivo budou na ohlášení bez zbrojního průkazu, což je ta nová skupina C1. Nebude se to týkat zbraní, které si občané pořídí, kde dojde k jejich uvedení na trh do účinnosti zákona. Což může být 1. leden, nebo to může být 15. leden, to uvidíme, jak to pan prezident podepíše. Ale je tam pro ty zbraně, které budou uvedeny na trh do tohoto data, bude platit doživotní grandfathering pro tuto zbraň, to znamená, bez ohledu na to, kdo ji bude vlastnit, tato zbraň nebude registrovaná. Plus se mění trošičku ještě definice historické zbraně, která se rozšiřuje právě o repliky, pakliže jsou jedno- a dvouranové. Takže není to úplně špatné. Já říkám, že samozřejmě v současné době si nedokážeme představit perkusku nebo vzduchovku bez olova, ale ten vývoj jde dopředu a ta náhrada tam nějaká vznikne, ale otázka je samozřejmě těch balistických vlastností a té ceny toho střeliva. Tady nám Ondra ještě poslal PSku, že s těmi policisty a střelnicemi to platí alespoň tady u nás na Jižní Moravě. Nemůžu mluvit samozřejmě za všechny. Tak on má zkušenosti právě z té Moravy, že ti policisté, když jsou současně v nějaké té střelecké skupině nebo já nevím, oddílu, takže přece nepůjdou proti sami sobě, že? Takhle, kdyby na tomu státu záleželo, tak to udělá tak, že tím policistům dá rozkaz a samozřejmě prohodí je. To znamená, že policisté ze severní Moravy pojedou na jižní a obráceně, tak aby samozřejmě, tak jak se to dělalo za Rakouska a Uherska, by bylo potřeba, aby Rakousko-Uherská armáda vystoupila proti nějakým bouřícím se národům, tak třeba v Čechách, českých zemích sloužili Maďaři a Češi zase sloužili někde v Sedmihradsku a tak dále. Takže přesně takhle se to udělá, aby ty osobní vztahy si nějakým způsobem rozbily. Ten stát, když na to bude mít jako zájem, tak si nějakou cestu vždycky najde. Ano, máte pravdu, příkladem je Spoura v Rumburku, kdy vedlejší česká posádka byla odsunutá a přišla tam dělat pořádek maďarská. Že? Přesně tak. Takže takhle, půjdeme na další dotaz. Dobrý večer. Pane Skalický, ještě jeden dotaz ke zbraním. Myslíte si, že nám Evropská komise i v budoucnu naprosto nezakáže i perkusní zbraně, abychom skutečně neměli čím se bránit? Ptá se posluchač Jirka z Karlových Vár. Ta snaha tady o ten zákaz perkusních zbraní je, protože ta evropská směrnice právě ty perkusní zbraně už v současné době zahrnula do zbraní kategorie C. My jsme právě vytvořili naši legislativu, nebo naše ministerstvo vnitra a potom poslanci to upravovali, vytvořili tu kategorii C1, která je sice u policie ta zbraň registrovaná, ale vy musíte mít ten zbrojní průkaz. Ty snahy tady samozřejmě budou, ale nedomnívám se, že perkuzní zbraň je jaksi zbraň, kde se můžete bránit útočníkovi, který je vyzbrojen standardní moderní palnou zbraní, nějaký terorista s kalašníkovem, tam skutečně potřebujete tu zbraň na trošičku jiné úrovni. Ta perkusní zbraň má cenu proti výtržníkovi nebo proti lupiči v parku, pakliže je sám, jo. Takže ano, útok bude směřovat i na perkusní zbraně, ale proti organizované skupině nebo proti teroristům brání se s perkusními zbraněmi by znamenalo obrovské ztráty na životech těch obránců, protože ty zbraně nejsou rovnocené těm zbraním, kteří ty teroristé používají. Tak já jsem dostal další SMSku. Velmi vám děkuji, pane Kapale, našla jsem to na archivu a smazáním jsem myslela cenzuru, ale paní Mruško, oni nám, ta cenzura nemůže zasahovat do našich stránek, jo, takže opravdu do našich stránek na to nemá právo. Takže je vždy dělá, to samozřejmě, taky jsme velmi často napadáni, taky útoky hackerské, aby nám rozbili vysílání. A ještě jednou díky, Miluška, díky za krásnou velkou dobrou. Ano, nám se také líbila, bylo to nádherné setkání, škoda, pane Skalický, že se vám rozbilo auto,
doufám, že příští rok v květnu, kdy plánujeme další setkání, pokud koronavir dovolí, takže už vás tam taky přivítáme. No, budu se těšit. Tak já se podívám na další dotaz. Dobrý večer. Slyšel jsem, že se mají dokonce z Evropské unie zakázat i vzduchovky. Je to pravda nebo výmysl? Ptá se posluchač Martin. Zatím to na úrovni Evropské unie není, je to věc, která se praktikuje na britských ostrovech, vzduchovky na povolení, ale v současné době vzduchovky nejsou řešeny v rámci evropské směrnice. Tak ono vzduchovkou se taky před ničím neubráníte, že jo? Přesně tak, to znamená, je to víceméně taková ta nastavba, ta obrbuzerace, jakože v Británii prodávají plastové příbory, co vám dají v letadlech lidem od 18 let a podobné věci, to už je to super ponížení člověka, aby si uvědomil, že naprosto nic neznamená, že nemá naprosto žádné právo. Další dotaz, a jak na to tak koukám, tak je poslední. Dobrý večer, pánové. Zajímal by měl názor pana Skalického na šílené omezení svobody lidí kvůli koronaviru. Je to neskutečné, co nám všechno zakázali. Jaký na to máte, pane Skalický, názor? Ptá se posluchačka Emma. No, ten koronavirus skutečně ty lidi zabíjí. To znamená, asi oba jsme to nějakým způsobem prodělali a víme, co to je. Nelze to bagatelizovat a nelze ohrožovat lidi, to znamená, kdyby měli všichni lidi rozum a nenechali se jaksi spunktovat nebo obydnout, ať už pátou koronou nebo blbečky, který říkají, že to nic není, že na všechno se máme vykašlat, ani ten hadr si na hubu nemáme dát, tak by asi k nějakému nebyl důvod pro nějaká omezení, protože ta choroba by se tak šíleně nešířila. Problém samozřejmě jsou školní děti, které musí být vzdělávány a které ten koronavirus více přenáší, aniž by jim hrozila ta ztráta života nebo vážná újma na zdraví. A pochopitelně nakazují ty dospělé, které v rodinách mají. Takže řada opatření je nesmyslná, řada opatření je naprosto nesystémová. Třeba zkrácení pracovní doby v obchodech, nebo taková ta to stané právo, ta noční hodina, kdy si nikdo nemá pohybovat venku. To jsou naprosté nesmysly, které jdou dokonce i proti smyslu toho, té snahy o nešíření. Myslím, že zkrátím pracovní dobu v obchodech, nebo zavřu nuceně obchody v neděli, aby se mi tam museli naspat lidi v sobotu a potom v neděli se hloufovali na benzínových pumpách. To všechno směřuje k podpoře šíření viru. To znamená to, jestliže nám virus nějakým způsobem poslední dnech klesal, když už nám se roste, tak to bylo i přes tato opatření, která vedou k tomu, aby se virus více šířil. Takže já si myslím, že to, co dělalo Primula, bylo ještě jakž tak. To, co se děje po Primulovi, je odborně, bych řekl, poměrně horší. A jako řada těch omezení je naprosto zbytečná a řada těch omezení je o tom, že jako lidé, občané, se neumíme chovat v rámci epidemie, to znamená, nebyli jsme vzděláváni, zejména ti mladší, nebyli vzděláváni ve škole, jak se bránit proti biologické zbrani, což je de facto stejný způsob. Ano. A tím pádem nějakým způsobem si ten virus jaksi rozšiřujeme a ten stát, jako jakýsi pseudootec, má tendenci se o nás starat a nám něco nařizovat. Místo toho, aby nám doporučoval. V té Asii, kde se dá si s tím virem bojovat neskonale lépe, ať už je to Tajvan nebo Osel Formosa, jak se říká, Čína nebo Japonsko. Tam, když vláda něco doporučí, tak ty lidi se toho nějakým způsobem chytí, nemusí si jim to nařizovat. Když doporučí, nezdržujte se v restauracích nebo nezhlukujte se tam, tak oni to prostě udělají. Zatímco v České republice najdeme pátou kolonu, nějaký darebáky a pátou blbečku, který řeknou, ona to nařídila vláda, on je to Babiš a my ho nemáme rádi, tak se tam pojďme zhoufovat.
Jo? A udělají pravý opak pro to, aby něco udělali na podporu šíření toho viru. A samozřejmě, ve chvíli, kdy se tohle stane, tak promořené té populace vzroste a ta vláda má potřebu jakoby konat a něco dělá a samozřejmě dělá mezi tím i velké blbosti. Takže je to částečně na tom, že ty opatření jsou naprosto nekompetentní, část těch opatření se smysl měla, ale bohužel teda ta menší. A my jako lidi se nechováme tak, jak se chovat máme, aby jsme byli odpovědní a tu infekci ať už nedostali, nebo když už ji dostaneme, aby jsme šli dál. Takže chtělo by to prostě se podívat do té Číny, nebo do toho, na ten Tajvan, nebo do toho Japonska a vzít tam trošičku příklad z toho, jak by se člověk měl chovat v případě, že toto nebezpečí, tato epidemie nějakým způsobem nás navštíví. Říkám, zavření malých obchodů, otevření velkých, to jsou všechno takové fackování lidí kupníkám. Představa, že po 20. hodině ten virus je dvakrát tak nebezpečný a všechny, kdo vylezou ven z baráku, napadne. To jsou prostě věci, které by zasluhovaly spíš psychiatrické vyšetření těch autorů, než nějakou prostě diskuzi další. A dodám ještě jednu věc. Že nemůžou manželé jít s jedním vozíkem do toho supermarketu nakoupit společně. Ano, samozřejmě, ten koronavirus tady šířil nejvíce, tak to nikomu nevadilo. Přišel nový ministr, tohle si se vymyslel. Já si myslím, upřímně řečeno, že nevím, jestli to vymyslel nový ministr nebo jestli nějaký z jeho poradců, ale je to snaha, jak Babišovi prohrát volby. Jo, takže bych řekl, že tam je nějaký politický, nějaká politické pozadí prostě premiérovi namidli schody prostě tím, že dělají tyhle pitomosti. Taky by mě třeba zajímalo, na to jsme se nedostali, otázka teda likvidace Primuly jako ministra s tím, že měl údajně ostrahu, nějaký německý tisk ho tady nějakým způsobem skandalizoval, reakce premiéra prapodivná, prostě je zatím řada otázek zpravodajských a bezpečnostních, na které bych chtěl nalézt odpověď, protože není normální nějakým způsobem takhle tady zlikvidovat ministra a nechal ho takhle zlikvidovat, protože jestliže měl ostrahu třeba z hlediska služby policie, tak jak je možné, že prostě si nevšimli, že tam není někdo číhá, jak se dozvěděl, že tam vůbec je. Prostě to jsou úplně spousta otázek, které mě spíš jako z pohledu bezpečnosti nějakým způsobem leží v hlavě. Takhle mě to bylo taky divný. Zaprvé Primula byl neoblíbený, protože on zpočátku byl velice razantní a já se domnívám, že pan ministr Blatný dělá jenom to, co mu řeknou poradci a nemá vlastně rozhodovací žádný, řekl bych, schopnosti, jo, protože nařizovat takové nesmyslnosti, které nejenom, že ten koronavirus nepotlačí, ale spíše mu napomáhají, protože do těch obchodáků se smí jenom 15 metrů na jeden, takže se to počítá, lidi tam stojí v houfu, protože si musí nakoupit potraviny. No a nakonec, když tam přijde těch, já nevím, x lidí, kteří tam smějí jít, co je tam ochranka pustí, tak se všichni zhluknou stejně u těch rohlíků, chleba, másla, masa a toho. Stejně se všichni najednou, že tam jdou najednou nebo to pomalu nebo postupně, tak se zhluknou u těle těch pultů. Takže nevidím v tom žádný velký smysl. Teda opravdu. Vozíková show je útok na Babiše, to není nic jiného, to je prostě ten politický akt, jak zajistit, aby Babiš nemohl hrát volby. Přesně a přímě řečeno, pan premiér by si měl v tomhle udělat pořádek, koho si kam kamenoval a jestli v tom třeba hraje nějakou roli ten podpis pod tím pučistickým aktem pana ministra. Opravdu nevím, nechci spekulovat, ale prostě je to show, která skutečně jenom podrývá tu vládu nic. A naštvává, abych byl slušný lidi. Přesně, to podrytí vlády je v tom, že prostě zasevá hořkost a naštvanost do obyvatelstva. A proto ty protesty, které byly třeba 17. změřovaly proti Babišovi. Přesně tak, protože on je za to zodpovědný. A je to podle zákona, prostě za vládu odpovídá premiér. Takže, pane Babičky, máme po 9. hodině, já se s vámi loučím.
Já se ještě ozvu a uděláme si ten pořad o tom, o čem se to říká přesně ten pořad? Konkrétní změny zákona o zbraních, které se budou týkat občana. Tak, které se budou týkat občana, takže o tom si uděláme speciální pořad. Dobře, já vám děkuju za váš čas a já se v průběhu prosince ozvu a uděláme si ten pořad. Do té doby vám přeji hodně zdravíčka a teďka byste měl být po překonání covidu stejně jako my imunní. Mně říkal lékař, že vzhledem k tomu těžšímu průběhu nebo těžkému průběhu, ta imunita se počítá až na 6 až 8 měsíců, tak bych byl docela rád. No, upřímně slyšelo, on to nikdy neví, protože zatím ty, kteří to měli v tom, na tom jaře, tak jsou imunní, to znamená, oni to budou časem prodlužovat, bych řekl. Jo, třeba jo. Takže zatím to máme, já to mám teda osobně na 3 měsíce, aspoň takhle mi to bylo zase přičeno lékařskou vědou, ale uvidíme, no. A mě právě říkali lékaři právě, že díky tomu průběhu, já to měl těžký, takže 6 měsíců. Tak, pane Skalický, díky za váš čas a přeji všechno dobré. A děkuji i posluchačům, děkuji. Naschledanou, dobrou noc. Děkuji. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, a zítra se na vás už těší s velmi zajímavými informacemi Zdeněk Kytra. Já se s vámi taky loučím ze studia Beta, přeji vám, ať se vám zbytek pořadu dnešních líbí a potom už klidnou dobrou noc.